A teď budeme naslouchat dnešnímu biblickému textu. Bude z Matoušova evangelia z 25. kapitoly verše 14. až 30. Pokračujeme v těch textech, tak jak jsme je četli v minulých nedělích. Bude tomu, jako když člověk, který se chystal na cestu, zavolal své služebníky a sežil jim svůj majetek. Jednomu dal 5 hřiven, druhému 2, třetímu 1, každému podle jeho schopností a odcestoval. Ten, který přijal 5 hřiven, i hned se s nimi dal do podnikání a vyzískal jiných 5. Taky ten, který měl 2, získal jiné 2. Ten, který přijal 1, šel, vykopal jámu a ukryl peníze svého pána. Po dlouhé době se pán těch služebníků vrátil a začal účtovat. Přistoupil ten, který přijal 5 hřiven, přinesl jiných 5 a řekl: Pane, svěřil jsi mi 5 hřiven. Hle, jiných 5 jsem jimi získal. Jeho pán mu odpověděl: Správně, služebníku dobrý a věrný. Nad málem jsi byl věrný, ustanovím tě nad mnohým, vejdi a raduj se u svého pána. Přistoupil ten se 2 hřivnami a řekl: Pane, svěřil jsi mi 2 hřivny. Hle, jiné 2 jsem získal. Jeho pán mu odpověděl: Správně, služebníku dobrý a věrný. Nad málem jsi byl věrný, ustanovím tě nad mnohým, vejdi a raduj se u svého pána. Přistoupil i ten, který přijal 1 hřivnu a řekl: Pane, poznal jsem tě, že jsi tvrdý člověk, sklízíš, kde jsi nesel, a sbíráš, kde jsi nerozsypal. Bál jsem se a proto jsem šel a ukryl tvou hřivnu v zemi. Hle, zde máš, co ti patří. Jeho pán mu odpověděl: Služebníku špatný a líný, věděl jsi, že žnu, kde jsem nezasel, že sbírám, kde jsem nerozsypal. Měl jsi tedy dát mé peníze peněžníkům, abych přišel a to, co mi patří, si vybral s úrokem. Vezměte mu tu hřivnu a dejte tomu, který má 10 hřiven. Neboť každému, kdo má, bude dáno a přidáno. Kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. A toho neužitečného služebníka uvrhněte ven do temnot. Tam bude pláč a skřípění zubů. Už několik dnů nebo možná týdnů jsem myslel na to, že bych chtěl, abychom zde ve shromáždění promluvili o strachu. A když jsem tedy viděl potom ten text, který připadá na dnešní neděli, tak jsem si uvědomil, aha, tak tady máme najednou motiv strachu a můžeme to propojit. Protože strach je jedním z nejbolestnějších průvodců našeho života. Provází nás od dětství, jeho přítomnost v našem dospělém životě může být doslova ochromující. A v tom podobenství o hřivnách je právě strach uveden oním třetím služebníkem jako důvod, proč, stejně jako jeho kolegové, neinvestoval tu svěřenou hřivnu. Strach jej paralyzoval. K tomu se dostaneme. Nejprve bych chtěl přemýšlet o strachu jaksi obecně, i když začnu kazuistikou, jedním příkladem ze včeliček. Probírali jsme nedávno na včeličkách téma lenost. Lenost je velký problém mnoha lidí. A jedna účastnice se nám snažila vysvětlit, že za její zdánlivou leností se skrývá právě strach. Zdůvodňovala, proč se jí nechce chodit do práce. Ona není příliš zkušená a v zaměstnání to moc nejde. A taky tam někdo něco vytknul, možná ji vynadal. No a ona hned má pocit, že všichni kolem se na ní dívají jako na lempla, jako na neschopného člověka. A cítila se hrozně. Cítila se hodnocená, v tom hodnocení neobstála, takže se cítila odmítnutá. No a druhý den ráno, když se probudila, tak se v ní tenhle ten pocit znovu objevil, sevřelý strach,
A ona nemohla vstát. A protože je z neúplně dobrých sociálních poměrů, vyrůstala v dětském domově, tak je zvyklá před těžkostmi spíš uhýbat. No a tak nakonec do té práce nešla. A teď si představuji nějakého starého zkušeného škodováka, který řekne, holka líná. Jenže problém je, že ta holka se podobá dnes tisícům svých vrstevníků, kteří se s podobnými pocity nejsou schopni vyrovnat dnes a denně. A asi jsme to už všichni četli, kolik je dnes právě duševních nemocí, poruch, úzkostí, depresí, které se šíří mezi mladými lidmi. Oni většinou nevyrostli v nějakém milujícím prostředí, lásku si museli zasloužit, stále byli s někým srovnáváni a oni z toho vlastně vždycky vycházeli špatně. No a neúspěchy ve škole, případně i na nějakých kroužcích nebo ve sportu, potom vedli ke kritice a k poznámkám typu si k ničemu, co z tebe bude, si hloupá. Možná, že až jsem to podobně prožil i ten zkušený škodovák. Jenomže potom přichází něco, co on už nezažil, co jsme my starší nezažili, protože on neměl v ruce od dětství tablet nebo telefon a nezažil ten obrovský tlak hodnocení na sociálních sítích. V době našeho mládí jsme na tom všichni byli stejně. Všichni jsme byli relativně chudí, ale ne tak moc chudí, aby to byla opravdová chudoba. Byli jsme stejně oblečení, stejně jsme se bavili, koukali jsme na stejné pořady v televizi, protože nejdřív byl jenom jeden program, pak byly dva, ale velmi se sobě podobali. Dneska jsou mladí lidé konfrontováni s mnoha jinými podněty a třeba na sociálních sítích se neustále setkávají s vrstevníky, kteří jsou krásní, veselí, chytří, sebevědomí, dobře oblečení a bohatí. A teď tam čtou také na těch sociálních sítích, na Instagramu a všude možně různé komentáře o tom, jak ten a ten v tamtom videu nebo na tom obrázku je nemožný, tlustý, má hrozné oblečení a tak dále a tak dále. Mladí lidé se setkávají už od dětství s pornografií. A tam zase vidí dokonalá těla a sebevědomé lidi, kteří se chovají tak sebejistě. No ale nikdo z nás v té oblasti intimity jsme přece nebyli takhle sebejistí a ti mladí lidé také samozřejmě nejsou. Podobný tlak, a to už nejenom mladí lidé, ale my všichni vlastně zakoušíme ze všech stran a stále. A zvláště sociální sítě jsou opravdu nemilosrdné a sebepojetí řady jejich uživatelů je v důsledku toho v troskách. A potom už se člověku nechce nic a strach jej svírá všude, kde jsou kolem nějací lidé, kteří by je mohli hodnotit. Tak mladí lidé potom říkají, že se bojí jít do obchodu, do plazy. Bojí se jít na ulici. Je velmi obtížné jít pro ně do školy nebo do práce, ale je to pro ně těžké taky v církvi, protože i zde očekávají, že jsou hodnoceni. Zvláště děti z věřících rodin, na které jsou kladeny ještě vyšší nároky mnohdy na jejich chování, na jejich morálku a tak dále. Strach z toho, že jsem hloupý, ošklivý, neatraktivní, nešikovný, že nic neumím nebo nic nedokážu, je všudy přítomný. A málo kdy se člověk setkává s tím, že mu někdo řekne, hele, tohle si udělal výborně, tohle se ti povedlo, jsi šikovný, nebo té dívce, jsi krásná, hluboká, jsi něžná, jsi chytrá, šikovná. A dělat chyby je přece normální,
a mít samé jedničky je nenormální. Prostě to se poštěstí jenom někomu a i na tom se to vlastně podepíše, když má samé jedničky. Rodiče té dívce neřekli, že jejich milovaná princezna, že ji budou milovat vždycky a za všech okolností, i když bude neúspěšná, i když jí to nepůjde. A to už ani nemluvím o tom, jak se k ní chovají kluci. A teď nemluvím o té konkrétní dívce, ale vůbec, jak se kluci chovají k děvčatům. Často ten jejich zájem si ta děvčata kupují svojí povolností, aby je aspoň někdo měl rád, aby aspoň někdo o ně projevil zájem. Strach. Ten strach je navíc ještě dnes posilněn válkou, covidem, nejistotami, společenskými otřesy, klimatickými změnami a tak dále a tak dále. Protože mladí lidé jsou neustále na internetu, no tak se s tím samozřejmě setkávají. Ten největší strach je tedy strach z toho být sám sebou. Člověk má úzkost z toho, že se liší od okolí, že není schopen splnit očekávání těch druhých. A to je potom zdrojem traumat, úzkostí a někdy i duševních poruch. Máme to všichni, prožíváme to i my staří. Někdo víc a někdo méně. A je dobré si to přiznat. Je dobré si to připustit. A nemá smysl říkat, jako věřící bych neměl mít strach. Já bych toho neměl mít a stejně to mám. Tak se podívejme na ten biblický text, který nám ještě přináší jiný strach. To je jakýsi nový motiv, který jsem tady ještě nezmínil, z čeho měl vlastně strach ten služebník v podobenství. Tak co říká tomu svému pánu? Pane, poznal jsem tě, že jsi tvrdý člověk. Sklízíš, kde jsi nesel a sbíráš, kde jsi nerozsypal. Bál jsem se. A proto jsem šel a ukryl tvou hřivnu v zemi. Hle, zde máš, to ti patří. Měl strach z toho pána, který v podobenství reprezentuje Boha. A ten strach ho ochromil. Je pozoruhodné, že ten pán neodporuje, neříká mu, ale prosím tě, vždyť já takový nejsem. Co pak mě neznáš? Co pak nevíš, že jsem dobrý? Ale on to neřekne. On tam nechá zaznít to, že je ten, který sklízí, kde nesel a sbírá, kde nerozsypal. A dokonce to ještě opakuje. Věděl jsi, že jsem takový. Tak to je podivné, vidíte. Tak to si Pána Boha moc nepředstavujeme. Domnívám se, že klíč k tomuto problému je v tom, co znamená vlastně ta hřivna. Protože v tom podobenství ty hřivny jsou základ toho problému, je to nějaký majetek, je to pánův majetek, má to nějakou hodnotu, to teď pro nás není důležité, ale je to prostě něco, co tomu pánovi patří a co těm služebníkům svěřuje. A jednou, až přijde konec, tak přijde zúčtování. A je-li tedy ten pán role pro Boha a služebník role pro nás, no tak se ptejme, co každý z nás od narození dostal. Co jsme každý z nás dostali? Tak dost často se to podobenství vykládá tak, že jsou to nějaké vlohy, schopnosti, nadání, no a pak by to znamenalo, že Bůh bude jednou hodnotit, jak jsme rozvíjeli například schopnost učit se jazyky, nebo hrát na klavír, nebo manuální zručnost. No, to bychom dopadli stejně jako ta dívčina, o které jsem vám mluvil. To se mi nelíbí a myslím si, že to tak není. Pak se to může vykládat duchovně, že jsou to nějaké duchovní dary a že je otázka, jak je rozmnožujeme, ale tamto rozmnožování mi zase přijde proti tomu. Přece dary máme sloužit. Ty jsou proto, abychom jimi sloužili, ne abychom je množili nějak. Dary dává Duch Svatý, ten je množí, ne my. Tak
Co jsou ty hřivny, s kterými se dá podnikat tak, že se rozmnožují? A nebo se zakopou a nic z nich není? I v kontextu s tím, co jsme slyšeli minule tady od Petra, a s tím, co následuje to podobenství o posledním soudu, kde ten pán bude hodnotit, jak se ti lidé chovali vůči těm nejmenším, jestli jim poskytli jídlo, když byli hladoví, a dali jim pít, když byli žízniví, a navštívili je, když byli v nemoci nebo když byli ve vězení, poskytli jim oděv, když byli v nouzi, tak se domnívám, že tou hřivnou je sám život. Jakýsi potenciál života se všemi jeho možnostmi a šancemi. Co ti myslím? No, přece podstatou života není to, jestli jsem chytrý nebo hloupý, jestli jsem šikovný nebo nešikovný, jestli něco umím nebo neumím. Život a jeho potenciál přece spočívá v něčem úplně jiném. Uvedu příklad. Na to, abych mohl zatelefonovat své známé, kterou jsem dlouho neviděl, zda se něco neděje a ona něco nepotřebuje a zda je v pořádku, přece na to nepotřebuju vůbec nic, jenom ten telefon. Nebo abych byl člověkem, který se vůči druhým chová laskavě, na to nepotřebuju ani ten telefon. Na to, abych byl empatický, naslouchající, abych třeba druhým lidem pomáhal, když to potřebují, abych je povzbudil a posílil, když je to na místě, na to taky nepotřebuju žádné zvláštní schopnosti a dary, to je prostě přece součást života. To je součást toho, že jsem člověk, je to součást lidství. Kristus je v tom vlastně nejúžasnější příklad, jak se vztahoval k lidem. On tak trochu pomíjel ty sebejisté a nafoukané, ale vždycky si našel toho, který byl v slzách, v nouzi, v bolesti, ochromený, ochrnutý. Vždycky našel někoho, kdo byl pohrdaný, kdo byl nečistý, kdo byl z nějakého důvodu vyloučený z té společnosti. A prostě jenom mu dával najevo, že ho bere takového, jak je. Že ho bere vážně, že ho nesoudí, ale že ho zahrnuje do svého obzoru, do společenství se sebou. Vytváří s ním prostě normální lidské společenství. Nevím, jestli se vás už třeba někdo zeptal, jak zvládáte podzimní šeť, jestli vám není smutno, když nemáte v sobotu do čeho píchnout. Jak je to důležité, když nám někdo nabídne své ucho a naslouchání, nebo své ruce, své nohy, někdy i slzy, abychom věděli, že někdo o nás stojí. Že někomu stojíme za to, aby se zastavil a věnoval nám svou pozornost. A tak se domnívám, bratři a sestry, že ta hřivna je prostě lidství, které, když se vztahuje ke druhým, tak v nich také probouzí to dobré a najednou se hřivna rozmnožuje. Najednou se probouzí to lidství u těch druhých, laskavost i u těch druhých, empatie i u těch druhých. No tak kde se u toho služebníka vzal strach? Domnívám se, že ten strach přichází tehdy, když v dárci života, protože on mi to lidství dal, když v něm vidím nekompromisního perfekcionistu, který má na mě jen absolutní nároky, pořád po mně něco chce, něco ode mě vyžaduje, bude to kontrolovat, bude to hodnotit, jestli jsem to udělal dobře nebo špatně, přísně soudit, protože o tom všem ví, má to někde napsáno. A já vím o svých limitech. Já znám své neschopnosti. Jsem jako ta
dívka, která se bojí jít do práce, protože by ji tam hodnotili a ona by neobstála. A já jsem na tom vlastně stejně, třeba v jiných oblastech. Mám strach z nepřijetí, ale v tuhle chvíli je to strach z nepřijetí Bohem. Strach z toho, že nebudu plnit ta jeho kritéria. Dárce života něco očekává, jenomže já na to prostě nemám. Nezvládnu žít tak, jak by si on, podle mě, představoval. Rozumíte, je to vlastně falešný obraz Boha. Je to takový obraz Boha, který je vytvořený na základě nemilosrdného náboženství. A ne na základě Krista, který nám toho Boha přišel vysvětlit a vyložit. A co zní z úst pánových v tom podobenství? Jaké je to hodnocení toho bojácného služebníka? Služebníku špatný a líný. Takže vlastně nejde o to, že bys něco neudělal dobře. Ty jsi prostě jenom líný a špatný. To, že nechceš dělat vůbec, to je ten problém. Ty vlastně nestojíš o to být zde pro druhé. Proč? No protože v centru tvé pozornosti jsi ty sám. Protože ses naučil dělat jenom pro sebe. Nechceš tady být pro ty druhé, nechceš to rozmnožovat. To, co ti bylo dáno jako součást tvého lidství. V řečtině je tam slovo ponéros, a to znamená zlý, špatný, ničemný. Takže opravdu nejde o to, že by ten služebník měl jenom strach z neúspěchu, ale prostě jde o to, že on má obavu jenom o sebe. Teď jsme měli na vršičku jedno takové zajímavé povídání a jeden klient se nás tam zeptal, no a co myslíte, je možné změnit lidský charakter? To jsou otázky, vidíte. Já jsem mu odpověděl, že se domnívám, že je to velmi obtížné. Je velmi těžké se změnit, protože to se budovalo celý život. Ale že na tom musíme pracovat. Pokud objevíme ty zlé věci v sobě, zapouzdřenost do sebe, že to je prostě náš úkol. To je jeden z těch způsobů, jak rozmnožujeme tu hřivnu svého lidství. Ten člověk, který je plný sebe, je egocentrik, zaměřený jenom na sebe, je služebník neužitečný, protože jeho světem je jenom temnota jeho sobeckého nitra. A teď mě zajímá, proč ten Matouš, evangelista, na závěr svého evangelia, ještě před pašije, zařadí tahleta podobenství. Matouš nás upozorňuje, nebo své čtenáře upozorňuje na rizika, kterým musí čelit ti, kdo se pokládají za Kristovy učedníky, tváří v tvář skutečnostem, které naznačují konečnost dějin. Prostě vidíme nějaká znamení doby, že ten Matouš viděl pád chrámu a viděl, jak se to všechno nějak už převrací a všechno to směřuje k nějakému konci. A to evangelium vlastně upozorňuje na to, hele, jednou to budeme všechno muset vyhodnocovat před Hospodinem. A ono to nebude trvat tak dlouho. Takže je zapotřebí se na některé věci opravdu zaměřit, protože by je mohl člověk snadno přehlédnout. Ať už je to otázka víry a Ducha Svatého, to, co jsme měli minule, nebo je to to, co dneska o tom mluvím, jako o lidství, a nebo o těch praktických, konkrétních projevech, jak té víry, tak ducha, tak toho lidství. A to budeme mít v té 25. kapitole potom v tom posledním podobenství. Takže dnes žijeme v době, kdy mnozí sledují jako znamení času války a přírodní katastrofy a právě tu ekologickou situaci. Já jsem na to trošičku opatrný, protože vím, že v dějinách takových období bylo hodně, ale dobře, zkusme si to nechat takto
říct, pozor, možná, že se už skutečně ten Kristův druhý příchod blíží, tak co nám tedy říká to podobenství o hřivnách? Co z toho máme vyvodit, aby až to přijde, jsme nebyli posláni do temnot, kde bude pláč a skřípění zubů? Tak zaprvé, myslím si, že je důležité rozpoznat ten svůj strach, obecně vůbec strach, jeho příčiny, a zjistit, v čem nás ochromuje. Zjistit, co všechno ten strach v našem životě vlastně ovlivňuje. Abychom kvůli tomu strachu nezanedbali život. Abychom nezapomněli žít. Za druhé, s tím strachem je opravdu zapotřebí pracovat, ale nejenom s tím strachem, který jsme si uvedli na těch příkladech, ale vůbec se strachem ze života, někdy se bojíme vůbec života, se strachem z odpovědnosti za život. No a taky se strachem z Pána Boha. Tam je potom ten obraz Boha důležitý, jaký ho máme, na základě čeho jsme ho vytvořili. Nebojím se Boha tak, jako mám pořád nepříjemný pocit z policajtů nebo z celníků někde na hranicích. Ta bázeň Boží, je to spíš opravdu ta úcta, tak jak se o tom mluví. Za další, život a jeho potenciál, tedy to, že jsme schopní být laskaví, být milosrdní, projevovat si nějaký zájem, být vůči sobě prostě lidští, tak tenhle ten život je vlastně největší dar. To je víc než to, jestli umím 5 jazyků anebo hrát na klavír. Proto jej rozmnožujme. Rozmnožujme tyhle ty věci. My když se scházíme na Božkovské s Magdou, tak to je vlastně jedna ze základních věcí, kterou my tam přinášíme pro ty lidi bezdomova, protože my jim nemůžeme dát peníze, my jim nemůžeme zajistit sociální jistoty, ani jim nemůžeme zajistit práci. To si musí každý odžít sám. Ale my jim nabízíme tu lidskost, aby se tam setkávali s porozuměním. A v tomhle třeba já si vážím toho, že tam chodí se mnou Magda, která jim tam vždycky něco takového poskytne, která jim přinese to povzbuzení, která jim tam vždycky dá nějakou novou energii, aby to nevzdávali. A my po 14 dnech zjistíme, že ten člověk, který se vyhýbal úřadům, najednou byl na úřadu práce a je tam zaregistrovaný a už má nějaké žádosti o něco. On to půl roku nebyl schopen udělat. A jenom to, že mu někdo řekl, hele, zkus to, zvládneš to, dokážeš to, my ti věříme, když to nepůjde, tak ti pomůžeme, tak on to zvládne sám nakonec. Udělal to sám. Takže rozmnožujme ten život, buďme ličtí, aby na tom světě bylo i naší zásluhou trochu víc soucitu, povzbuzení, radosti, empatie. No a pozor na lenost a na to zapouzdření do sebe, na tu neochotu být zde pro druhé. Kristus nabízí nové narození, znovu zrození z vody a z ducha. A přece jeho ovocem, ovocem toho života, toho nového života je právě ten život v dobrotě a v lásce ke druhým. No a to, o co nejvíc prosím dnes, hlavně nad tím nemávněme rukou, protože život žijeme jen jednou. A ten Kristův druhý příchod opravdu čekáme. Amen.